Společnost Hradecké služby je součástí skupiny firem Marius Pedersen Group, která je předním poskytovatelem služeb v odpadovém hospodářství na českém trhu. Svoz odpadů v Hradci Králové a blízkém okolí zajišťujeme již od roku 2006. Do našeho týmu přijmeme zkušené řidiče s řidičským oprávněním C, případně CE a dělníky svozu. Požadujeme smysl pro zodpovědnost, manuální zručnost a dobrý zdravotní stav. V současné době zaměstnáváme zhruba 100 osob v provozu, řidičů a dělníků. Většina z nich u nás pracuje dlouhodobě, nicméně náš tým si průběžně doplňujeme. Nabízíme práci v Hradci Králové, jistotu stabilní firmy, slušnou mzdu, férové jednání a po zapracování také možnost dalšího rozšiřování kvalifikace. Mě nabídli to, že mě zvyšej kvalifikaci skupiny C, řidičské oprávnění. Tak jsem to přijmul a jsem spokojený. V případě zájmu o práci v hradeckých službách nás kontaktujte na telefonu 733 743 153, na e-mailu hrs@mariuspedersen.cz nebo osobně v sídle firmy v ulici Bratří Štefanů v Hradci Králové na Slezském předměstí. Více informací naleznete na našich webových stránkách www.hradeckeslužby.cz v sekci kariéra.